Tak máme především si zájem hodnotný, kdo by měli upravit říše na sýboky. Ostava, teď jsme byli úplně do druhého sezónu setu, bude 8-6 a na vás je vás ten hod zbožný domácí tým, aby ten druhý sezón už dopadl pro domácí tým vítězně a aby Ostava byla hodnotná sezónu otočit toho utkání. Připomínám, že dnes jsme měli dočas z atrakce o dvou typovacích soutěží, jednak jsme mohli učit, jak dopadl se výsledek toho druhého sezónu utkání, že vlastně na vás ten jeden dopadl. Máme možnost, že vyhrajete právě jedno a druhá zpomalce soutěží, které spočívá v tom, že jste si ten vyprovat spolupráce na nějaký vrchu se tomu postavcí hráč, máte už vyhrát veškeré míče. Thank you.
možné a které, a dokážeme tady další učitání odkází na číslem 9.
utkání 17, 14. Yeah!
Thank you.
necessitava ver se ficou com a pena. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah, that's
che sono arrivato. Yeah.
Thank you.
Thank you.